úkladné aj brutálne vraždy. Jestli mají něco v plánu, jsou pořádně opatrní. I po sobě umí zahledit stopy. Riešia... Jo, anebo jste nešpatné stopy. S inteligenciou a nadhľadom. Při pohledu na vás si mysle. To stačí. Vrchný inšpektor Tom Barnaby. Jak jste na tom? Jsem ve skvělé formě, pane. V detektívke... Vraždy v Midsummeri. V nedeľu o 22. na Wow.